Hej pán Bůh, dobrý den, jak se máte? Zdalečně od loňska ještě znáte. Rok minul, dobře vím. Přijdu-li zas? Nevím. Přes rok vám povím. V loni byl ten donů tuze šťastný, dostal jsem sedmák velmi krásný. Letos snad budou dva. O, kež to pán Bůh dá, to budu ráda. Já se taky těším, že jsem známa. Dostanu jablíčka s voříškama, taky kousek housky, dva nebo tři kousky. Přijmu to z lásky. Když nám budete dávati, budeme vám vypravovati o Ježíšku v Betlémě. My tam odtud teď jdeme. Narodilo se děťátko v městě Betlémě. A tam leží nebožátko, chlévě na seně. Vůl a osel zahřívají, otec matka kolíbají, nepřestávají. Což je to platný, časy jsou špatný, nejsou tak koledy, jak jindy bejvaly, u lidí vzácný. Yeah.
Tomu